osvícenství V západní Evropě v 18. století zejména v Anglii a ve Francii se začala vytvářet nová politická a společenská ideologie, která vyhovovala potřebám měšťanstva, označujeme ji jako osvícenství. Rozvíjela se technika přírodní vědy a proto stoupenci tohoto názoru prosazují svobodu vědeckého bádání na úkor autority náboženství i feudalismu. Pro osvícenství je charakteristický racionalismus, kult rozumu, víra v neustálý pokrok, optimismus, zkušenost. Osvícenství bylo zaměřeno proti pověrám, předsudkům. Volá po zrovnoprávnění všech občanů. Ve Francii dochází k velké francouzské revoluci. V Americe boj kolonii za nezávislost. Objevují se demokratické ideály, pojmy jako občan, stát, republika, právo, svoboda. Osvícenská doba podnítila neobyčejný rozmach vědy a kultury. Osvícenský panovník i šlechta dávali podněty k zakládání učených společností, knihoven, muzeí a vědeckých sbírek, věda postupně nahradila náboženství. Osvícenství mělo však i své nedostatky, mechanický výklad veškerého dění, nedostatek smyslu pro tradici a podobně. Francie Charles Louis Montesquieu je 1689 až 1755 za kmotra mu šel žebrák, aby mu celý život připomínal pomývost, bohatství a majetku. Vystudoval práva, zděděl šlechtický titul, bohatě se oženil, cestoval. Autor rozpravy o duchu zákonů, v níž osvětloval vznik zákonů a státních zřízení z přirozených příčin, rozdělil moc na výkonou, zákonodárnou a soudní. Perské listy Satyra, která kritizuje společenské a politické poměry současnosti. Francouz ukazuje Peršanovi svou zemi a vysvětluje poměry, které v ní vládnou. Voltaire 1694 až 1778 Vlastním jménem Francois Marie Arouet je považován za nejvýznamnějšího představitele osvícenství, byl obávaným protivníkem ve společenských a náboženských sporech, Vytvořil žánr takzvané filozofické povídky, jeho povídky měly ostré politické zaměření, útočil na lidskou hloupost, zaostalost, nesnášenlivost. Kandid nebo optimismus? Voltaireův humanismus vychází z přesvědčení o rovnosti všech lidí. Nesouhlasím s tím, co říkáte, ale vždy budu hájit vaše právo to říkat. Denis Diderot 1713 až 1784. Byl vůčím duchem naučného slovníku. Encyklopedie a nepracionální slovník věd, umění a řemesel, který obsahoval soubor znalostí ze současné vědy, umění a techniky, do tohoto slovníku přispěli i všichni další významní myslitelé 18. století Voltaire Rousseau. Jeptiška. Dílo o těžkém životě v ženském klášteře inspirovala ho smrt jeho sestry, která byla Jeptiška, román psaný formou dopisů. Jakub Fatalista. Divadelní hra. Jean-Jacques 1712 až 1778 Svým dílem a myšlenkami ovlivnil evropskou kulturu téměř na sto let, první preromantický autor mísí rysy osvícenství a preromantismu. Vycházel z předpokladu, že lidská povaha je dobrá, není-li skažena civilizací. Žádal proto návrat k přírodě, psal o výchově. Svých pět dětí dal do syročince. Pedagogický román Emil čili o výchově. Pět částí pojednávající o výchově, poslední část je věnována výchově dívky. Dívka je zcela podřízena muži, nemá mít vzdělání, má myslet zcela jako její muž. Dílo Julie a Nepnová Heloisa Preromantické dílo, psáno formou dopisu, příběh nešťastné lásky chudého učitele a bohaté dívky, ona umírá. Anglie V Anglii vzniká dobrodružný román. Daniel Defoe 1660 až 1731 Vlastním jménem Daniel Foe přívlastek D si přidal, aby vypadal jako šlechtic. Vydával mnoho časopisů, kritizoval církev a vládu. Několikrát vězněn a odsouzen na pranýř. Byl anglickým tajným agentem ve Skotsku. Proslavil se především románem Robinson Crusoe o osudech z na pustém ostrově, problém překladu. Český končí více idylicky než originál původně trilogie, do češtiny však byly přeloženy pouze dva díly, vychází ze skutečného příběhu námořníka. Henry Fielding 1707 až 1754 Vystudoval práva, stal se soudcem, je zakladatelem prvního detektivního sboru, který se stal základem pro Scotland Yard, pojednává o něm jeden díl seriálu Dobrodružství kriminalistiky. Autor známého románu Tom Jones, který zachycoval pestré osudy mladíka, jenž byl jako dítě podstrčen do šlechtické rodiny. Fieldingova prozaická tvorba bývá označována jako romány silnice a hospody. Jonathan Swift 1667 až 1745 Kněz vysoce postavený stýkal se s nejvlivnějšími lidmi té doby, poměr se dvěma ženami současně, zemřel v psychiatrické léčebně vytvořil filozofický román s ostrým satirickým zabarvením Gulliverovy cesty. Čtyři díly Ta do Liliputu, trpaslíci. trpaslíci Dobrobdingnagu obři Nalétající ostrov Laputa Ta do země hvajniny inteligentní koně Rada lidí si myslela, že se jedná o reálný cestopis, Swift to tak zamýšlel, do díla vložil mapy, ve kterých popisoval svoje cesty. Jedná se o alegorie na Anglii a její obyvatele vztahy s Francií. První dva díly brány jako četba pro děti a mládež.